Pravidelná irigace pomůže optimalizovat konzistenci stolice. Usnadňuje průchodnost systému Actiflo. U pacientů s řídkou nebo vodnatou stolicí může být vyžadováno méně výplachů. Výplach je prováděn podle rozhodnutí lékaře. Typický výplach se stává z 300 až 500 ml vlažné vody nebo fyziologického roztoku každých 12 hodin. Pokud je pacient v odpovídající kondici, uložte jej do pozice s hlavou směřující zlehka dolů. Naplňte irigační sáček předepsaným množstvím vlažné vody nebo fyziologického roztoku a pověste jej 60 až 90 cm nad pacientovo tělo. Napojte hadici irigačního sáčku na bezbarvý konektor. Ujistěte se, že je irigátor napojený na správný konektor. Nechte předepsané množství tekutiny pomalu natéct. Pokud tekutina podtéká v průběhu irigace podél těsnící manžety, lehké potáhnutí katetru by mělo omezit podtékání na přijatelnou úroveň. Vraťte pacienta do polohy se zlehka vyvýšenou hlavou pro podpoření odtoku. Po ukončení výplachu odpojte irigační sáček od irigačního konektoru a uzavřete konektor víčkem. Stáhněte veškerou stolici z katetru do sběrného sáčku.